Už v říjnu budou moci poskytovatelé sociálních služeb požádat Zlínský kraj o návratnou finanční výpomoc na první čtvrtletí příštího roku. Hejtmanství pro tyto účely vyčlenilo téměř 450 milionů korun, tedy přibližně o 100 milionů více než vloni. Vzhledem k tomu, jak je systém financování sociálních služeb velmi neutěšený a bohužel funguje pouze v jednoletých cyklech, je to takhle nastaveno legislativou, tak poskytovatelé sociálních služeb se dostávali do velké finanční nejistoty, než jim vlastně přišla ta největší dotace ze státního rozpočtu, která jim obvykle chodila během měsíce března, dubna. Vždycky to podléhalo schvalování zastupitelstva. Takže Zlínský kraj se rozhodl té nepříznivé situaci jít naproti a budeme už na prosincovém zastupitelstvu letošního roku schvalovat dotaci pro poskytovatele sociálních služeb. Celkem se jedná o balík 450 milionů korun, který právě poskytne poskytovatelům takovou jistotu a překlenutí, než dostanou tu klasickou státní dotaci, aby mohli hradit mzdy a své provozní výdaje. Žádosti o finanční podporu v rámci programu návratné finanční výpomoci pro rok 2024 bude možno podávat pouze v termínu od 2. do 9. října. Poskytovatelé si budou klasicky žádat prostřednictvím krajského informačního systému. Informace jsou na úřední desce, ale my jsme všechny jednotlivé poskytovatele sociálních služeb obeslali, aby měli informace a opravdu si mohli zavčasu o tyto finanční prostředky zažádat. Webová aplikace pro zpracování žádostí bude zpřístupněna v druhé polovině září.